Krásný den. Opět vám přinášíme zajímavé kulturní tipy z pražských divadelních jevišť. U pořadu Za oponou vás vítá Veronika Elhotová. Dnes vás pozveme na jednu z největších scénografických přehlídek, která se příští rok uskuteční v Praze. Vezmeme vás také na operetní představení z dílny studentů Akademie muzických umění a neopomeneme ani klasickou činohru. Herci Zlata Adamovská a Petr Štěpánek září v rolích divadelní adaptace světového bestselleru mistra hororu Stephena Kinga. Divadlo Studio 2 v čele s režisérem Ondřejem Sokolem uvedlo napínavou i temně humornou hru Misery. Divadlo Studio 2 uvedlo adaptaci světového bestselleru Stephena Kinga. Napínavou, místy až nepříjemnou hru Misery režíroval Ondřej Sokol. Do rolí populárního spisovatele a jeho psychopatické faninky obsadil producent Michal Hrubý herce Zlatu Adamovskou a Petra Štěpánka. Představení pro ně bylo určitě náročnější, protože jsou vlastně prakticky téměř celou dobu jenom dva. A je to samozřejmě hrozně těžký na to, udržet nějaký to napětí mezi něma a budovat ten příběh, tak jako když hraje 10 herců, je to přece jenom jednodušší. A tím, jak je to opravdu komorní a Petr je vlastně prakticky celou dobu upoutaný na tu postel, tak musíte trochu vymýšlet, aby to bylo přece jenom zábavný pro ty lidi celou dobu. Každá role, kterou člověk dělá, alespoň teda já, vyžaduje dost velkou přípravu a je to, já tomu říkám, že to je výstup na Mount Everest, protože nikdy nevíte, kam dolezete. Což znamená, teprve teď my zjišťujeme, jak to bude rezonovat v hledišti a protože to děláme speciálně a hlavně pro diváka. Příběh spisovatele, kterého po autonehodě uvězní jeho nejoddanější čtenářka a nutí ho napsat pokračování románu, je strhující psychologické drama, které baví a současně děsí čtenáře i diváky po celém světě. Tím, že to je vlastně z 98% toho stalkingu, tak o to je to zajímavější, protože tohle může prožít kdokoliv, kdykoliv. To téma je, myslím si, nadčasový. Ten román Stephena Kinga je opravdu jako kultovní a myslím si, že i ten film je strašně jako známý. Tak ve chvíli, kdy vznikla tato dramatizace, tak jsme vlastně chtěli to mít určitě na jevišti, už proto, že to je takový fenomén a bylo to opravdu jako hezký setkání s tím. Vstupenky lze zakoupit v pokladně divadla nebo je lze objednat na webových stránkách www.studio2.cz. Così fan tutte, neboli takové jsou všechny. To je název opery, kterou si připravili studenti všech tří fakult Akademie muzických umění v Praze. Příběh pojednává o lásce, věrnosti a pokušení. V rámci nové mezifakultní spolupráce uvádí studenti Akademie muzických umění moderní nastudování Mozartovy opery Così fan tutte, příběh z budoucnosti. Inscenace vznikla v režii Veroniky Loulové, studentky katedry operního zpěvu. Téměř 20 letech se dělá něco vlastně dohromady všechny fakulty Akademie muzických umění, to znamená divadelní fakulta, filmová fakulta a hudební fakulta teda. Je to opera, protože na opeře vlastně tam jsou obsaženy všechny druhy umění, tak se tam můžou všichni vyřádit. Opera se uvádí v italském originále s českými titulky za doprovodu smyčcového kvintetu a klavíru. V pěveckých rolích se výhradně objevují studenti HAMU, kteří tak získali ideální příležitost prověřit si své hlasové dovednosti v Mozartových náročných áriích. Je to Così fan tutte, takové jsou všechny. Je to jako o tom, že ty ženský jsou takový jako blbky. A teď jsme to dostali jako dramaturgině, režisérka, dirigentka. Orchestr je prostě složen ze samých žen. Tak si myslím, že podle toho to
možná vypadá, že to úplně nevyzní tak, jak to má jako vyznívat původně, ale myslím si, že o to je to jako vtipnější. Přestože původní opera vznikla před mnoha lety, studentská verze je zasazena do budoucnosti. Tak jsme se rozhodli i kvůli nesmyslnosti toho příběhu to umístit do budoucnosti, že nám to přišlo dobrý si vlastně hrát i s těma různýma technologiema a s tím, co bude za prostě dalších 100 let. Příběh zachycuje sázku dvou kamarádů, kteří si chtějí ověřit věrnost svých dívek. Dva páry a ty se vlastně prohodí, to znamená, že se převlíknou, že jdou do války a vrátí se a chtějí, každý jde po té druhý, než se ta jeho. Já zkouším, jestli jako vydrží ten nápor a oni to nevydrží, takže já hraju toho baritona. A jak si užívají své role samotné pěvkyně? No právě u své role Dora Billy, tak se cítím ten charakter, že je hodně podobný mému životu, nebo i v tom spatřuju mnoho událostí, které se staly i mně, takže z toho čerpám. Líbí se mi nejprve inscenace, potom se mi líbí hlavně hudba, protože prostě Mozart se mi obecně vždycky líbil. A ze svého života asi, že Firdridge je hodně taková upjatá, já se tak taky někdy cítím. Představení, které je přeneseno do budoucnosti, je cíleno hlavně na mladší diváky než na operní znalce. Díky pestrosti a zpracování má velkou šanci zaujmout mnoho diváků. Pražské kvadrienále je přehlídka té nejzajímavější celosvětové scénografie, která se koná každé 4 roky. Organizátoři už pilně připravují program pro rok 2019 a také už představili první projekty, na které se mohou diváci těšit. Přehlídka světové scénografie v hlavním městě se pomalu blíží. Pražské kvadrienále se uskuteční příští rok. Už nyní se ale začínají rýsovat zajímavé body programu. Pražské kvadrienále 2019 by chtělo prezentovat scénografii, především formou zážitku. Tu scénografii člověk skutečně zažívá, prostor člověku promlouvá, to je pro nás vlastně důležité, takže slibujeme skutečně nějaké opravdové zážitky. V současné době máme přes 70 zemí, které jsou přihlášené do sekce zemí a regionů, což má jak profesionální, tak studentskou sekci. Česko bude na kvadrienále reprezentovat projekt divadla Letí, Tygra v tísni a Jihočeského divadla, nazvaný Camp Q. Scenografická instalace, která bude zabírat obrovskou část ostrova Štvanice, konkrétně od Hlávkova mostu až k elektrárně. A tato instalace bude ve formě adaptačního tábora pro mimozemské civilizace. Zní to, jako kdybychom se zbláznili, ale má to být zároveň fungovat nejenom jako prezentace scénografie a kostýmní a případně masek nezávislých scénografů, ale zároveň i jako kulisy, i jako prostor a alternativní svět pro 3 8-hodinové performance, které se v těchto kulisách odehrají v průběhu 3 nocí v průběhu Pražského kvadrienále. Projekt bude založen na takzvaném imerzivním divadle. Pro diváka se vytvoří alternativní svět, svět, do kterého může vstoupit, ve kterém je zrušena hranice mezi jím a hercem, svět, ve kterém si může na herce sáhnout doslova, ve kterém může vstupovat do situací, ve kterém může objevovat a ve kterém si sám hledá svoji vlastní cestu příběhem. V sekci studentských projektů budou naší zemi reprezentovat studenti z JAMU s projektem Praha není Česko. Zabýváme se kulturou mimo kulturní centra, tedy Prahu. Chceme vyvážet návštěvníky Pražského kvadrienále mimo Prahu do teda menších měst nebo vesnic. Chceme upozornit na centralizaci kultury vlastně do těch velkých měst. Na Pražském kvadrienále 2019 se představí řada hvězd světové scenografie, ale třeba i zajímaví režiséři. Jsme na konci. My ale pro vás už teď připravujeme další díl pořadu Za oponou. Příště vás vezmeme do Národního divadla na Fausta, tak se těšte a brzy na viděnou.